OK, takže zdar lidi, já vlastně tam po delší době zase u nějakého videa na můj kanál a bude to prank na Datla, tak jsem si to připravil. Datel sešel jako mate a my jsme jako dostreamovali právě, Datel takový unavený a ještě musí dostříhat jedno video. A jako jim trošku líto mi to dělá, protože vím jaký to je, když stříhám video a něco se děje, třeba to spadne nebo tak. A mě napadlo. On má jako nový ten pokoj, má tady vlastní pojistky do toho pokoje, takže se to teďkom pěkně hodí. Já vám teďkom rychle řeknu stručně, co udělám v příštích minutách. Takže Datel tady také bude stříhat videa, já se půjdu mezi tím jakože mate a on tady hlen se nevedle hned pokoje, já vám to ukážu rychle. Tady hlen. Tak on tady má jakoby vlastní pojistky na svůj pokoj. Takže až bude stříhat, tak já to nějak vypočítám, řeknu, že se jdu mate nebo že jdu na záchod, vypnu mu ty pojistky a on mu spadne celý počítač v tu chvíli. Takže si myslím, že to bude velký rage, protože si to představte, že stříháte třeba 2 hodiny video, bum, pojistky spadnou a ty můžete to dělat znova. Tak já mu udělám třeba 2x a až se fakt vyrageuje, mám připravenou venku, mám připravený kýbel s vodou. Až kámo půjde, tak ho tam na něj vyleju kámo a nejvíce nasere. Takže já doufám, že to vyjde a sorry kámo, už se ti teďko musím mluvit, protože já vím jaký to bude, ale prank je prank kámo. Ještě jsem zapomněl říct, že tady mám jednu skrytou kameru, abychom viděli jeho reakce, až budu jakoby to vypínat. On tady má takhle nastavený věci, tak jestli jsem dává všechny věci, tak jsem do rohu. Má tam jakoby kameru, má tam novou kameru, takže já jenom jakoby povotočím, aby to směřoval na něj a pustí mi to, si prostě nevšimne. Tady má to světlo, takže já to zkusím ještě jako třeba trošku zamaskovat, aby to vypadalo nějak líp. Doufám, že to nevšimne, myslím, že ne, jako bude to jen otočený a uvidíme prostě ty reakce ze 2 kamer, se těším jak sviň. A uvidíme, jak to dopadne. Zase vám zatím loučím, zatím čus. Kam třebaš to video už nebo ještě ne? Jo, mám to tady. Už to dělám asi hodinu a půl, ty vole. To video, co právě Datel teď stříhá, je ten prank, který vyšel dnes na Matěje. Je 25.2. A to video asi už mělo být o trochu dřív, ale kvůli mně se to asi nepovede. No nic, koukněte se dál. Už ti tam spát, jste. Tak dáme to, roch a budeme spát už. Kam tak já se ještě vychcát. Potom se tu dá si umýt, to je do píči, to si děláš prdel. Hej kámo, mi vypadly pojistky, ty vole, nebo já nevím, vypadla elektrika. Jako ty taky vypadlo, ty vole. To si děláš prdel, ty vole, já jsem to měl to rozstříhání. Kámo, to už to svítí celkem. Ty debilé, já jsem to měl nastříhaný, ty vole. Já to nebudu stříhat teď jako celý znova, ty vole, jsou 2 v noci, kurva, nebo 1, já nevím, vole, už ani nevím, po čase. Doufám, jsem si to uložil, ty vole, no. Kámo, už někde znova, že jo? Kámo, ty to bylo, kámo, já jsem zrovna otevřel z dveře a ty tam to zasloupe. Kámo, venku fouká vítr, že jo? Venku fouká vítr, že jo? Já to sra, to jsem dostříhal, já to jdu znovu to. To si to aspoň mít základ, že udělej si to potom zítra. Kurva, to... To nemám sejnutý na ploše, to je vole. Ty vole, to zběhá 2 hodiny, ty vole, vole. OK lidi, právě uběhla asi hodina, Data to už zase stříhá. Předtím byl docela fakt už naštvaný. Ale jestli mu to vyhodím teďkon, tak vám říkám, že to už nerozdechá, to už nerozdechá, ale jdeme na to. To si děláš píču. No to si děláš prdel. To s tím zase nejde. Ty vole.
Tak já tohle se můžu vystarat. Hej Honzo! Zas mi vypadl komp, ty vole. Kámo, fakt? Teď jsem to sejmnul, ale mám to uložený asi jen z půlky. To sedovalo 3 ráno, už mi tam nějaký stříháš, ty vole. Nikdy mi to hned nepadalo, ty vole. Kde seš, vole, pojď sem. Tak já nevím, tak to bude se stříhat znovu. Neděláš tam něco s pojistkama, ty vole? Ne. Jsou spadlí, vole. Kauze, padá furt, ty vole, tím vítrem. Cítíš, tak tam fouká, ne, ty vole. Vole, jsi mě nahodil zpátky. Kale, to už sere asi ne. Ty, já musím dodělat, ty vole. Dá, teď si to aspoň už uložený. Kale, teď už to máš aspoň uložený, ne? Jo, já jsem jen v půlce, ty vole, já jsem to za zdravší hodinu, ty vole. To je jedno, tak hodinu a mám toho tu chyt. Že to sere. Kámo, ty vole. Nechápu, co s tím dělo. No, už to skoro mám. Už to dám asi jen vyrendrovat. Jo? Když to už je hotový, jo? Jo. Jo, tak já jsem asi už umej teda. Okej. Okay. Však mám toho pití. Já tady, že trochu mám, aby to pěkně vyprchlí, tak mu přinesu, když tak to na ruku nevím. Jo, ti přinesu něco. Něco ti přinesu. Okej. Okay. Tak jsem rád, jsem rád, že jsi to už dodělal konečně, ty jo. Kámo, tak 5 hodin jsme to dělali, ty kokocky, kámo. Furt vypadá, vole. To si děláš prdel. Ty jsi takovej zasranej čurák, já jsem to viděl, vole. Jsi normální. Ty debile! Ale kámo, nehoní mě! Ty vole! Kámo, to je takový prank jenom. Ty burza nám, ten debilní, chápeš? Já jsem kvůli tobě ztratil asi 5 hodin času. Sorry, kámo. Ty má co? Proč jsi mě polil, vole? Aby se schladil, ty vole, nechci být nasraný. Proč jsi mě polil, vole? Kámo? Jsi koko. Jdem dovnitř, to je v pohodě. Děláš se mě prdel, ty dementy! Kámo, ne! No koko, ty vole, sranej. Tohle není prank, ty vole, chápu, já jsem potřeboval na zítra dodělat video. Dobrý, díko, kámo, všichni spí. Ok, kámo, lidi, tak tady to jsem, jako jo, kámo, tady to jsem fakt přehnal asi. Na to mě, ty kráso, mě narval, kámo, takovou. Kámo, v pohodě? Kámo, tohle fakt. Ty vole. Počkej, vole, za tohle, jak jsi mi domrdal, vole, celý to video. Zítra ani nemůžu vydat. Lidi, pak se nedivte, proč zítra nevíde video. Protože já už teď fakt nemám na to, abych to udělal. A ty se, vole, posar z toho, co ti udělám za prank, ty vole. Tě vymyslím, vole, že z toho dosedeš, ty vole. Ale to bylo v pohodě. Kámo, v pohodě, když uděláš nějaký prank, že někoho nasereš, nebo že prostě se nasere v jednu chvíli a je to pak to. Ale tady jde o to, že já jsem kvůli tomu ztratil prostě hodiny času, ty dementy. Počkej, vole, ráno. Počkej, ráno, až si ty vole uvědomit, co jsi udělal, vole. Teď jsem tak unavený, vole, že jsem rád, že si můžu jít spát. Píči. Ok, lidi, ty vole, ty to jsem dojebal. A i tak jsme ho nachytali, ty vole, ale do prdele, jako umím si to představit, jaký to asi je, ty vole, ale je to prank, ty vole. Teď mě bylo asi půlka lidí hejtovat za to, že nevíde nějaký video asi, ale je to prank, ale. Takže i tak, jestli se nám ten prank trochu líbil, zasmáli jsme se u toho. I když to není moc smíchu, tak dejte like, sdílejte video. A já si jdu asi zbalit věci a budu spát venku, nebo já nevím. Zatím čus, lidi.